LPS Tajný útěk. Část 2. Takže si dávej pozor. Moje kámoška tě chce zabít. Co? Kde je moje kamarádka? To já nevím. Co dělá ta její kamarádka? Pomocte mi. Jsem někdy v nějaké díře. Východ. Musím jí varovat. Ty, usmrkanče. Cože? Usmrkanče. Amalko, dávej si pozor, jinak tě taky schodí do takového útesu. Cože? Jdeme odtud pryč. Nikam nejdete. Tebe si připravím do pece. Máma říkala pravdu. Je zlá. Tvoje mamka měla pravdu. A ty vypadni, ty nejseš dobrá. Co to je zase za tu vodku? Připrav se do pece, slečinko. A nebo mám opět tvoji sestřičku? Ne, moji sestřičku ne. Takže tebe. Ne, mě taky ne. Ale jo. Ne, já uteču. Mami, já ti to říkala. Viděl jsem tam moji druhou ségru. Ahoj, holky. Ahoj, mami. A? Juhu. Já nevím, co mám dělat. O, zlatičko, Aničko. Ahoj. Kolik se ti daří v peci? Tam jsou samé cukrátka. Ne! Ne, už peče. Jdeme. Konec.